What's up, vítejte u traileru na nový pořad Holky v akci. Já jsem říkala Malku. Ty vole! What's up, vítejte u traileru na nový pořad Holky v akci. A co? No to máš můj. Tak jak jinak. No znova. Takže počkej, se osvětlili. Tak. Je to tam. Ty směješ, nech to. What's up? To je znova. Tak ale